Utkání týmu ze dna tabulky dnes uvidí pražský Dolíček. Jak domácí Bohemka, tak Slovácko mají shodně po 4 kolech pouze 1 výhru a 3 prohry. Bohemka navíc i hodně pasivní skóre. Věřím, že Klokanům dnes pomohou fandové a domácí prostředí se hraje v tomto vyrovnaném duelu svoji roli. Kurs na neprohru Bohemky je hodně slušný, 1,38:1. Bohemka naposledy na Letné ukázala, že hrát a především bojovat umí. Po tragickém úvodu ligy a cenné výhře proti Příbrami je tu opět soupeř, se kterým by měla bodovat. Tip na jedničku v kurzu 2,4:1 je sice lákavý, ovšem jistější je sázka bez remízy v kurzu 1,7:1, kdy v případě, že zápas skončí remízou, je vyhodnocen v kurzu 1. Ani jeden z týmů nemá ve svém středu žádného kanonýra. Navíc průměr střelených branek se pohybuje okolo 1 na zápas. Vsadil bych proto na menší počet branek. Společným maximem Bohemky i Slovácka by dnes mohly být 2 góly v kurzu 1,7:1. Pro ty, kteří půjdou do většího rizika a vsadí na maximálně 1 gól v zápase, je kurz samozřejmě zajímavější. 2,95:1.